Dobrý den, opět po týdnu vás vítám u nového reportu. Ne každý občan Bystřice ví, jak funguje obecní samospráva, tedy že určité kompetence nemá pouze zastupitelstvo a rada. Svou významnou roli v chodu obce mají i výbory a komise a ty si teď krátce představíme. Podle zákona o obcích musí každá obec vždy zřizovat dva výbory, finanční a kontrolní. Mezi hlavní činnosti finančního výboru patří zejména kontrola hospodaření s majetkem a finančními prostředky obce. Finanční výbor obce Bystřice má nejnižší přípustný počet členů, tedy 3. Předsedou je Radek Olšar, dalšími členy jsou Radim Roška a Daniel Hečko. Bystřický kontrolní výbor tvoří rovněž 3 členové. Kromě předsedkyně Kateřiny Kotasové v něm zase dají i Libor Špičák a Věslav Ruš. Kontrolní výbor dohlíží na plnění usnesení zastupitelstva a rady obce. Kontroluje dodržování právních předpisů ostatními výbory a plní další kontrolní úkoly, jimiž jej pověřilo zastupitelstvo obce. Na území obce, kde minimálně 10% jejich občanů hlásí příslušnost k jiné národnosti, mohou vznikat výbory pro národnostní menšiny. No a to je model i náš v Bystřici, protože u nás zastupitelstvo zřizuje 3 výbory. Finanční, kontrolní a výbor pro národnostní menšiny. Výbor pro národnostní menšiny mimo jiné připravuje, projednává a předkládá zastupitelstvu koncepční materiály, stanoviska a návrhy týkající se oblasti národnostních menšin. Členy výboru jsou předseda Věslav Špak, Stanislav Běleš a Anna Kubátová. Kromě výboru jsou tady komise a ty jsou v gesci rady obce. Takže rada zřizuje různé komise. V našich podmínkách obce Bystřice, jsou to dvě komise. Je to komise sociální a je to komise mediální. Zatímco 5členná sociální komise řeší zejména otázky podpory rodin, seniorů, sociálních a zdravotních služeb či sociálního bydlení, cílem mediální komise je kromě propagace obecních aktivit v médiích i publicita obce vně regionu. Bystřice je součástí 16 forem územní, přeshraniční a mezinárodní spolupráce. To je obrovská věc, je zatím samozřejmě na jedné straně obrovská spousta práce, ale na druhé straně zase spousta příležitostí, jak nějakým způsobem zaexistovat v tom povědomí občanů nejen obce Bystřice, ale i jak spádového, tak toho vzdálenějšího okolí. Podáváme si informace hlavně co se týče publicity obce, to znamená všechny akce, které se pořádají na území obce Bystřice, tak o nich diskutujeme, zároveň diskutujeme o tématech do bystřického reportu. Jelikož v mediální komisi máme 2 IT specialisty, tak oni nám pomáhají řešit různé záhady, pro mě to jsou záhady IT a komunikační technologii, a taky se zabýváme obsahem, formou bystřického informátora. Pětičlenná mediální komise se schází každé 2 měsíce a řeší vždy aktuální dění v Bystřici. Ne o všech aktivitách v obci ovšem komise ví a to by ráda do budoucna změnila. My se snažíme, aby jsme měli povědomí, hlavně jako v informačním centru, o všech akcích, které se konají. Ale my ty informace získáváme a byli bychom rádi, kdyby právě organizátoři byli nápomocní v tom, protože některé akce nám můžou utéct. Nemůžeme prostě všechno vypátrat, třeba jsou to i akce menšího charakteru, ale můžou být velice zajímavé, takže bychom byli opravdu velmi rádi, kdyby ta spolupráce právě byla ještě aktivnější právě ze stran z těch spolků, sdružení a organizací, aby jsme se nemuseli pídit vyloženě po těch akcích, ale aby ta zpětná vazba byla aktivnější. Z Bystřického muzea a informačního centra známého pod zkratkou MUZIK se pomalu stává Centrum kultury v obci. Tamní prostory jsou ideální pro pořádání koncertů, besed a nebo výstav. A právě tato kulturní trojkombinace se v MUZIKu konala na začátku března. Motivem, který spojoval hudební vystoupení, výstavu fotografií a propagací knihy, bylo Gorolsky Švěnto. Rince z Gorola. Tak zní název výstavy fotografií, která je od 1. března k vidění v prostorách Bystřického muzea a informačního centra. Její autorka Beata Tyrna je novinářka a fotoreportérka z Češina, která spolupracuje s polskojazyčnými médii vydávanými na Těšínském Slezsku. Její výstavu tvoří 30 detailních fotografií, jež vyprávějí příběh o přípravách a průběhu jedné z největších kulturních událostí regionu, příběh Gorolskýho Švěnta. Na Gorolském Švěnči byla
wiele, wiele razy, zawsze jako fotograf, którego zadaniem było robienie takiej bieżącej relacji do mediów lokalnych. I zaczęłam faktycznie pomiędzy tymi zdjęciami takiego szerokiego kadru, gdzie trzeba było pokazać skalę imprezy, wiadomo, do bieżących relacji prasowych, to pomiędzy tym gdzieś właśnie starałam się wypatrzyć ten szczegół rąk i to jest mój debiut, jeżeli chodzi o taką fotografię bardziej artystyczną, jeżeli tak to można nazwać. Fotografie výstavy Rince z Gorola detailně zachycují ruce a dlaně nejen Goroly, ale i návštěvníků a hostů tohoto mezinárodního folklorního setkání. Idea výstavy je taká, že by pokazat vlastně dokładně to všechno, co se na gorolském świętě, ale też v związku s gorolským świętem robí. Czyli začíná się od budowania tego wszystkiego, od przygotowywania, od tej pracy w kuchni, gdzie trzeba przygotować to jedzenie, poprzez zabawę, poprzez muzykę, poprzez to, że się pije piwo, miodule, gdzieś tam się wita z kimś, tańczy się. No a kończąc na tym, że to wszystko trzeba poskludzać po tym, no więc też są te ręce przy pracy już później sprzątające. Součástí vernisáže bylo i hudební vystoupení Otmara Kantora, který svou hrou na dudy uvedl setkání s Jaroslavem J. Družickým, novinářem a spisovatelem, jehož kniha s názvem Nětylko gorolský věncejní švěnto výstavu fotografií tematicky doplňovala. Bo starí bywalci dobře pamětají, že zdařilo se už tak před laty ówczesnému premiérovi českého rządu Mirkovi Topolánkovi. Ale nejlepší bylo, že jsme ho pasovali na Gorola. I teraz on, premier czeski, musiał wypić liter piwa, wbić gwóźdź w stówkę, a na koniec się musiał schylić w pół, a dwa gorole go przyciął i forsztym pożyczyć. Forsztym, czyli mówiąc literacką polszczyzną, dostał deską w zadek, po czym przeleciał przez całą scenę ku uciesze publiki. Jak to widzieli goście z Polski, to mówili, że u nas to byłby skandal, jak można premiera po dupie brać przed ludźmi. A było tych ludzi ze 6 000. W ogóle nie ukrywam, że jest to pierwsza chyba rzecz napisana o gorolskim święcie w historii istnienia tej imprezy przez jedną osobę. Dotychczas były takie jednodniówki wydawane, czy to w formie jakichś broszurek, czy nawet takich książeczek, ale tam zawsze było kilku autorów, albo nawet kilkunastu, każdy pisał o jakimś tam zagadnieniu, powiedzmy o kawiarence pod Pegazem, o tych korowodach, etc., etc. Natomiast ja postanowiłem to zebrać wszystko razem i to jest tak naprawdę reportaż z obecnego gorolskiego święta, czyli to, co widzieliśmy powiedzmy te 3-4 lata temu, czy 5 lat temu, ale z dużą informacją też historyczną, czyli posiłkuje się dawnymi artykułami, czy z głosu ludu, czy ze zwrotu, czy tam są też rozmowy, wspomnienia osób, które powiedzmy w latach 60-tych, 70-tych tam przychodziły. A sprawa jest taka, że rzeczywiście osobie z zewnątrz jest łatwiej zobaczyć pewne rzeczy, które dla miejscowych są trudne, bo ktoś mi kiedyś zwrócił uwagę, jak ty, albo jak pan może to pisać, przecież pan nie ma tu Stella, nie? A ja mówię, to proszę pojechać do Warszawy i opisać mi tę Warszawę, a podejrzewam, że pan, pani zobaczą inną Warszawę, którą ja znam, bo zobaczą takie rzeczy, przez które ja przechodzę do porządku dziennego nad nimi, nie? Gorolski dysonans, jeden taki rozdział, czyli to, co wszystkich denerwuje. Kolotocie, te wszystkie jakieś żelki sprzedawane, nie, waty cukrowe i tak dalej, te podróby jakieś indiańskie. No więc temu też postanowiłem poświęcić rozdział, ponieważ było, nie było, każdy z nas się z tym spotyka, natomiast zarówno dziennikarze, jak i właśnie w tych publikacjach, o których wspominałem, które były wydawane przez PZKO w Jabłonkowie, te jednodniówki, wszyscy o tym pięknie milczą. No a niestety my to wszystko widzimy, te rozkręcone karuzele i nas to denerwuje, bo nie możemy przeżyć gorolskiego święta tak, jak powinniśmy przeżyć, czyli właśnie w takim nastroju wielkiego święta i festynu ludowej kultury góralskiej. Kniha Jaroslava J. Družického je k dostání v knihkupectví v Jablunkově, v Českém Těšíně, Češeně nebo přímo u vydavatele. Výstava Beaty Terna bude v Bystřici k vidění do konce dubna.
Bystrické DDM vás srdečně zve ve středu 27. března od 16 hodin na akci s názvem Znovu a bez plastových obalů a neužij si svou ekotašku a sáček. Přijďte si ušít ekotašku a dejte tak nový život použitým materiálům. Ušetříte naší planetu a navíc si vytvoříte praktický módní doplněk. S sebou si přineste bavlněné látky ze starých věcí jako oblečení, povlečení nebo záclony. Dle možností také šicí stroj sebou. Na tuto akci je nutné se přihlásit, počet míst je omezený. Tato informace uzavřela Bystrický report. Opět za týden pro vás budeme mít připravené nové zprávy z dění obce. Do té doby se mějte hezky, na viděnou.